oktagonu se podívají dvě fighterky. Tentokrát půjde o zápas do 65 kilo. 3x5 minut. Rozhodně byste i teď měli fandit a tleskat, protože v oktagonu se moc dámských fajtů aspoň České republice nevidí. Přivítejte, roh modrý, Lucie Pudilová! Pojďme si jaký společně představit roh červený. Sem přichází Julia Stoliarenko! Máme před sebou tedy jediný dívčí zápas. A myslím si, že to bude hodně zajímavé. Lucie Pudilová tady před rokem vyřídila Smetánkovou nádherným a dlouhým nástupem. Nevím, jestli si pamatuješ na ten zápas, ale asi určitě ano. Pamatuju, byl jsem tady, musím říct, že to byl zápas, který opravdu diváky zvednul ze židlí. Asi jediný toho večera. No a jsme zvědaví, jestli to Lucie po roce dokáže opakovat. Ona má za sebou nějaké zápasy v kickboxu a snad také zápasy jako takové, či v wrestlingu. Nicméně během toho roku údajně snad žádné zápasy absolvovat neměla.
Další fight ženy do 65 kilo. 3x 5 minut. Roh modrý. Lucie Pudilová. Trénuje v KBC Příbram. 20 let. 64 kilo. 174 cm. Co se týká profesionálních fightů, zatím jeden a vítězný. Trenér Láďa Erdely. Jinak je to taky domácí vycházející hvězda v MMA. Minulý rok byl pro Lucii debut. Porazila Lenku Smetánkovou v zápase večera v prvním kole TKO. Roh červený. Julia Stolirenko. Trénuje v MMA Night LT. 21 let. 64,6 kg. 170 cm. Jeden vítězný fight, jedna porážka, co se týká profesionálních fightů. Trenér Donatas Uchtrejs, jinak Julia Stolirenko. Je tu první round. Tak jsme zvědaví. Stolirenko jsme příliš nedohledali. Její zápasy má to 1-1-1. Zažila už vlastně všechny možné způsoby, jak rukou submisi, tak remízu. Pudilová měla velmi zajímavý kurz, 4,5 na ní bylo. Chtěli jsme s Viktorem před odjezdem sem do Příbramy vsadit, ale nepovedlo se nám přes ten složitý systém. Nicméně peníze bych na tenhle zápas dal v její prospěch, protože 4,5 to je prostě výzva. A samozřejmě budeme přát české dívce. Bylo zajímavé, že jsme nevěděli, podle čeho ten kurz byl určen, že opravdu o Litevci toho moc k dohodání není. No a rozjíždí se tak jako posledně. Pěkně z ostra děvčata do toho vlítli. Ale tohle byl dobrý high kick. Nicméně naběhla si na dobrou zadní od Pudilové. Pudilová se drží pletiva, to se samozřejmě nesmí. Ale v tu chvíli to pomohlo. Je hodně divoký start z obou stran. Litevka tady nastoupila hodně ostře a teď Pudilová zažívá to, co minule dopřála své soupeřce. A vypadá to, že půjde na zem po tomhle single legu, který je docela dobře. Tak ne. Těžký úvod pro Pudilovou, Loke tam byl. Tak Litevka, čověče. Pudilová možná mohla dát. Nechává nohy zbytečně odpletila, možná by je Stolirenko mohlo docela dobře zabrat, nicméně to pořád nedělá. A opak ji tam Lucie dokázala dvakrát trefit. A teď to tam oborník trhá, tak teď si Lucie musí dát pozor a trošku lépe zachytit ten nástup. Boxerský, místo toho se vrhá dopředu trochu bez obrany, teď dobrá levá s ústupem, respektive se sidestepem. Hezká puška. Zvedni ty ruce, no, a místo toho jí trošku padají, respektive rost. Hodně ruce dole má Lucie, to je nebezpečné, ale trefuje. To na šťoukanec teď do oka. Eye poke, jak se říká. Je podobně jako u předchozích kopů do rozkroku dostává Stolirenko čas na rozdýchání. Protože jde o ilegální úder, ale neúmyslný. Občas se to stává, je to jedna z těch nepříjemností, které ke MMA prostě patří. Té otevřené rukavici to občas přijde. Trošku víš by měla dát Lucie ty ruce, ale ta přední ruka ji alespoň chodí v tom háčku. A teď tam je pozor, nástup na armbar, který je velmi dobrý. Ale už to vypadá dobře. Tak Lucka zkušeně si zvedla.
Solarenko vypadá na zemi nepříjemně, znovu zkouší armbar. Znovu, teď vypadá líp, teď vypadá dobře, ale Pudilová bude slam na hlavu se smí. Slam. A už by jí měla hodit, ne, dobře, ta ruka jde ven. Pudilová, a teď, aby si nalezla do trianglu. Solarenko má moc dobré jiu-jitsu, no, vypadá to, že jí láká na zem. Pudilová si ji dobře nechala postavit, tak tohle je znovu krásný zápas. A Lucie, byť nemá tu zahrávnou zápasovou praxi, tak jde vidět, že má v sobě zkrátka něco, co k tomu fightu patří. A takhle to holka nepůjde. Stolerenko zkouší takzvanou Verdumovu past, bych to nazval. Že po úderu předstírá, že je nahulená, chce nalákat soupeřku na zběsilé údery, aby mohla nasadit nějakou tu páku, tady naskočený guard. Páka na nohu zeby. Lucie ji tam znovu trošku nakrmila na zemi a nechá si ji vstát a teď dobře. Proč ne? Okamžitě, jak jsou tam dva body, tak může kopaty na hlavu. Tak znovu zápas večera. Už teď, po 4 minutách. Jestli jsme neděli všechny zápasy, takže brzo hodnotit, ale každopádně velmi, velmi atraktivní podívaná. Pozor na ty ruce dole. Vypadá to, že oběma holkám už trošku dochází šťáva. Je to nástup opravdu zběsilý z obou stran. Znovu dobrá přední, Stolarenková už nakoupila dost a dost. Teď jde o to, aby se určitě nenechala stáhnout na zem a myslím si, že v tom postoji začíná dominovat poslední 10 vteřin prvního kola. Stolarenka znovu inkasuje. Konec prvního kola, tohle bylo vydatných 5 minut a Pudilová to má tak akorát, ale na druhé straně je to hodně podobné. Trošku mě překvapilo, že Stolarenko se nesnažila víc o takedown v závěru toho prvního kola. Snažila se akorát naskočit guard nebo nalákat soupeřku na sebe. Tohle byl high kick, který otevřel. A naštěstí si tam Vitevka na zadní. Tak na zemi je evidentně lepší. Postoj už po té únavě naštěstí horší. Díval jsem se, teď ještě sledujeme znovu dobrá puška. Díval jsem se v průběhu té přestávky na Lucii a teď bude muset ukázat srdce bojovnice, protože toho má evidentně dost a dost. Tady je ten první pokus o armbar. A dobrý únik z něj. A pojďme do druhého kola. Ta pauza se trošku natáhla, protože rozhodčím se otřít podlahu, která byla mokrá. Nicméně myslím, že obě holky to ocenily. Po tom prvním kole padly hodně, hodně unavené. Teď si myslím, že Pudilová by měla víc takticky. Počkat si na Stolarenkovou, ta bude muset zkracovat, chce na zem. A takhle ji vychytává, dobrá zadní. Takový cross přes přední ruku Stolarenky. Stolarenko zkouší takedown. Nicméně spokojí se s tou pozicí na zádech. A zase bere ten armbar. Teď vypadá líp. Pudilová nemůže zvednout Stolarenko, tak to byla předtím, nicméně se točí. Evidentně to není vůbec ztracené, tak Pudilová předvádí výbornou obranu. Pudilová má extrémně flexibilní loket. Člověk by řekl, že už se musí ta ruka zlomit. Nicméně. A má to! A je venku. A vypadá to, že Stolarenko se opravdu cítí na zádech tom gáru dobře.
že pozice, kterou většina už bojovníci nepreferují. Tak. Tenhle zápas bych chtěl vyhrát a Lucie tady bude mít zítra suchu. Dobrá zadní na bradu. Tak, tady jsou karty naprosto jasně rozdány. Vítevka bude sbírat síly vždycky na útok, aby stáhla Lucii na zem. Evidentně se Vítevka vydala při tom pokusu armbar. A zase pokus o tej hranu zase vlaze na záda. Ta situace jí vyloženě vyhovuje. Volaj tam teď krmí, ale šel bych z toho možná pryč. Ale se v gardu, řekl bych, že to bude další armbar. Nebo triangle. Aj, znovu armbar, zbytečně tam Lucie teď zůstala. A zase ten loket, jak je ohnutý. A pryč. Ne, z tohohle pro Lucii nic dobrého nekouká. Toliarenko je prostě velmi dobrá v těch pákách. Teď ji dobře natečkovala. Trošku zaklekla kolenem, tak co teď? Teď jí má příležitost trošku nakrmit kladívky, ale Toliarenko tam znovu cpe obě nohy. Láďa Rdeli už v roli trenéra křičí na Lucii lokty. Ale myslím, že opravdu nejlépe by bylo stát a jít. Krátký loket tam přistál. Byl by to záběr z druhé kamery. Teď si tam leze Stolrenko pro triangle. Správně tlačí loket. Loket na stranu. Teď to vypadá, že by to škrcení mohla nasadit, ale Pudilová už dneska dvakrát prokázala extrémní houževnatost, co se týče obrany proti submisím. A je zase venku. A horem na zem. Respektive horem na nohy. Ale teď vypadají obě holky. Jsou totálně vyčerpané. Tak, to je neuvěřitelný zápas. A slyšíte sami, že to cítí arena. Trošku reminiscence na zápas Cyborg versus Manhoof. Toliarenko si nalítla na tvrdý úder. High kick. A obě čekají, až jim vždy dojde aspoň kousek sil, aby mohli zautočit. No, tak tohle určitě ne. A měl by tam přijít už trestný bod. A je tam, naprosto správně. Toliarenko už byla jednou upozorňována, že takhle nemůže přerušovat zápas. Poslední 10 vteřin, teď ještě natrefovat. Velký tlak, Toliarenko vypadá na KO a je konec! Těžko víc, bylo to s Gongrem, těžko víc, mohl to mít konec kola. Tak teď záleží na Janu Voborníkovi, který... Ne, tady už se Toliarenko. Podle mě to nebyl konec, podle mě to bylo jenom konec kola. Nicméně otázka je, jestli Toliarenko nastoupí do třetího kola. Protože tohle je opravdu něco. Dal by se nazvat jako Rocky Fight. Jak jsem říkal, Manhoof a Cyborg, najděte si to někde, to byli dva borci, kteří byli přesně jako Pudilová a Toliarenko a sbírali vždy 2-3 vteřinky s rukama svěšenýma síly, aby mohli dát alespoň jeden další úder. Teď nevím, Jan Voborník. Je tam konzultace s lékařem, nebo je to trenér? Odklepáno už také do třetího kola. Tady vidíme ještě v zátych záběrech. Jsou tam lékaři u Toliarenky. Ta pauza se protahuje. Trenér ji bude chtít asi ještě poslat dál, tak... No ne, tohle je konec. Jan Voborník odmával zrovna v tuto chvíli. Toliarenko je úplně za hranicí svých sil a
Pudilová to znovu dokázala na domácí půdě. A vlastně stejně jako minule, soupeřka odpadla během pauzy. Přesně tak, tak hluboká poklona pro Lucii Pudilovou, která předvedla něco naprosto nevídaného. Tady vidíme už ty údery z posledních sil. A tady přesně s gongem tam vstoupil. Poprosím, aby fajkerty do středu ringu. Cenu předá pan Daniel Ern za společnost Montura a pan Martin Venčík za Get Moving. Dámy a pánové, v tomhletom fajtu vítězí Lucie Pudilová!